je 31. července kolem 9:45 ráno a my po 10 letech vyrážíme opět z Liberce na Sněžku. Česká chalupa zavřená, ale to nám nevadí, my máme vlastní svačinku. Je 30 stupňů, smažíme se, ale měli bychom dojít na tu jezerku a tam bude 14. Tak se těšíme, že se ochladíme. Dneska na Protržence zavřeno, takže samoobslužný prodej a nakoupili jsme kofolu. Tak jsme došli na jezerku a 14 stupňů tady teda rozhodně není, je tu 26, ale jinak krásný. Tak tady dneska bydlíme. Chata stará byla pod Bukovcem.
The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving. Je druhý den ráno, asi 9:45 a my pokračujeme v cestě na Sněžku. Dneska už takhle po ránu je 21 stupňů, takže nějaké velké ochlazení se nekoná, ale to nevadí, je krásně, svítí sluníčko, je příjemně. A měli bychom dojít na Moravskou Boudu, kde budeme spát, což je asi nějakých 25 kiláků. Tak my vyrážíme. Tak my jsme se po 2 kilometrech od startu dostali na Orle, kde jsme si museli dát sladkou tečku. Máme tady parádní serník a nálešník s jagodama. Dá se platit jenom hotovostí, ale jde to českýma, eurama, zlotýma a my jsme platili 360 kač. Konečně jsme se dostali na nějakou lesní cestu. Od Orle jsme to tentokrát vzali po značený žlutý do Jekušic, což byla největší kravina. Nechtěně, ale prostě byla to jediná značená turistická, tak jsme po ní šli. Ale bylo to celou dobu po asfaltu, nekonečně dlouhý, všude spousta cyklistů, lidí, rodin s kočárkama, prostě oprus. Minule, když jsme to šli, tak jsme šli od Orle po cyklostezce, takovou nějakou širokou písečnou cestou lesem, je to i kratší a rozhodně lepší a hezčí. Jsem se skoro 30 stupňů, chtěla se trošku schladit, ale vypadá to, že se něco blíží. Možná zmoknem. Tam nahoře na špičce Šrenica, tam si dáme žůrek a pyrošky.
Právě jsme vylezli totálně přežraný ze Šrenice a Meteo Blue nám hlásí, že hrozně bouří a prší. Tak OK. Ale je fakt, že jsme konečně aspoň oblíkli bundičky a mikinky nějaký neprofučný. Dneska, když jsme vyráželi z Jizerky a cestou na Orle, tak jsme si připadali jak v Thajsku. Strašně vedro, vlhko, vůbec to neodpovídalo předpovědím nějakým 14 stupňovým. Takže teďka už konečně tady tu klimošku malinko zapnuli. No. Tak je něco málo po 6:30 večer, máme to asi 27 nebo 28 kilometrů a začíná pršet. Tady zrovna je Moravská bouda, sem jdeme spinkat, takže nám to vyšlo úplně krásně akorát. The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go, I need to get my own summer style back. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Seen it whisper. Takže je neděle, 3. den. Vyrážíme 9:30 od Moravské boudy. Teďka teda už je těch 10,5 stupně. Měli bychom dojít na Sněžku, je to nějakých 12 kilometrů. Tam by mělo být asi kolem 5 stupňů, tak uvidíme. A ze Sněžky jdeme dolů do Špindlu, kde máme další ubytování. Dohromady nás čeká asi 23. Pršet by snad nemělo, ale asi se dneska už teda konečně osvěžíme. Jo, i když já jsem teda... No, to je krásný jelen. Králkokoneš. Ale jinak teda, já jsem se osvěžila už v noci, protože mamka mi večer zakázala zavřít ventilačku, takže jsme spali s otevřenou ventilačkou. A ráno, když jsme se probudili, tak jsme v pokojíčku měli 14 stupňů. Takže vlastně už to ráno bylo takový dost osvěžující.
Když jsme procházeli okolo Špindlerovky, tak zrovna přijel autobus. Vykopl tam spoustu turistů, ale úplně se to roztrhalo. A my jsme tady takhle krásně téměř sami. Tak tady už pár lidí je. Tak Sněžku máme na dohled. Vypadá to, že než tam dojdem... No, skoro. Že než tam dojdem, tak by se i ten zbytek mráčků mohl roztrhat. A třeba něco uvidíme. Tak je 1:45 a my jsme se teda 1:45 a my jsme se konečně dočkali na Slezském domě před výstupem na Sněžku našeho obědu. Máme bigoš, dá se tu platit kartou a záchody se platí českýma kovovýma mincema, 30 kaček. Tak jsou 2 hodiny a my konečně jsme se dostali ze Slezského domu a vyrážíme tady mezi ty další mravence na mraveniště. Tak, neděle, 3 hodiny odpoledne, vyškrábali jsme se na vrchol, lidí je tu jako sraček. Ale my jsme s tím počítali, takže nám to nevadí. Každopádně jsme tu a dobrý. I see the dust on your old boots. They tell a story of roads once run. The map is faded, the ink has bled, but the path still calls me home. The wind through the trees hums a lonesome tune, just like the one you used to say. Time may have passed and the years have spun, but this feeling's still the same. I've walked where you walked, under skies that we knew. Every scar on my hands, it's a memory too. Oh, look at what I've become. Tak odcházíme z Luční. Restaurace je pouze pro ubytovaný, ale potulný, pocestný můžou aspoň do bufetu. Tam mají nějaký koláčky, záviny, párek rohlíků s rohlíkem, klobásu, pivo a kafe, nějaký limonády.
tady nastává klasický dilema, jako vždycky, když sem přijdu. Sešli jsme pod Kozí hřbety, rozcestí červená, žlutá. Úplně jako klasicky si nepamatuju, kterou jsem šla minule. Co jsem si minule říkala, že si mám pamatovat pro příště, že pro příště mám jít tou druhou. Nepamatuju si, která je lepší, hezčí, zajímavější, horší, nevím prostě. A teď jsme přišli sem a tohle dilema zase klasicky řešíme. Takže co? Tak kudy jdeme? No, jsme šli tady, jdeme tudy. Takže jdeme po červený a příště se teda můžu tady v tom místě podívat tady na to video, abych si teda připomněla, kudy jsem to teda minule šla a že příště mám jít po žlutý a abych si tak nějak pamatovala, co mě tady na té červený čekalo. Ovšem, jestli nezapomenu, že jsem tohle video natáčela. Takže tady na to rozcestí bychom přišli, kdybychom šli po té žlutý. A červená první etapa, dobrý, kamenitý schody, hezkým lesíkem, za sucha fajn, ale potom tak poslední 2/3 cesty hnus, nezáživnej, vůbec to neocejpalo, neutíkalo, bylo to nekonečný, protivný. Takže jako jo, ale příště zkusit žlutou. Tak jsme došli do Špindlu, po 24 kilometrech jsme jak spráskaný psi. Masakr dneska, cesta dolů. Do toho mě strašně bolejí nohy, úplně neskutečně. Moje boty už potřebuju dávno vyhodit. Ale ještě nemůžu, protože ještě zítra v nich musím dojít do Harrachova. Ale je to masakr. Takže dneska 24 kiláků. Je zase asi 7 večer nebo kolik. A my se jdeme tady ubytovat do vily Hubertus. Tak update, ve Vile Hubertus nás poslali, že se máme odbavit přes silnici na druhou stranu. S těma našimi vyřízenýma nohama jsme z toho teda byli fakt nadšený. Ale přišli jsme sem, počkat, co máme za číslo 110. Přišli jsme sem a tady strašně milý pán na recepci nám přendal pokoj tady do toho hotelu. Že prý máme krásný pokoj s nějakým krásným výhledem. Takže se jdeme ubytovat konečně. No tak to je za odměnu. Já tady chci vejít do středy. Na to nemáme peníze. The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go, I need to get my own summer style back. The breeze is playing soft through the palm trees loft. Seen it whisper secrets of... Tak je pondělí, 9:45 a my čtvrtý den vyrážíme, ale vlastně my už nejdeme na Sněžku. My už jdeme ze Sněžky, se potřebujeme dopravit nějak domů, ale ze Špindlu nic nejezdí. Na Liberec minule pro nás musela přijet teta, takže jsme se rozhodli, že tentokrát půjdeme ještě jeden den, asi 15 kilometrů do Harrachova, odkud nám jezdí autobusy, vlaky, jak do Liberce, tak do Prahy.
Takže teďka vyrážíme ještě na náš poslední den. The sun is shining bright like a colorful aurora. It paints the world in hues of orange and white and more. I'm gonna start packing my bag. I'm leaving all worries behind. Let's go, I need to get my own summer style back.